Ahoj. Agaté je atomizér systému Genesis, který už u nás, tak říkají, zdomácněl, a Youth Technology přišel s inovací tohoto atomizéru. Je to AGA TD, D jako dual coil, tudíž je v tomto atomizéru možno použít dvě spirály. Navíc lze použít i spirálu s knotem. My se na ní podíváme trochu blíže. Tak jdem na to. Klasická judovská krabička. Hlavní příslušenství. Kousek meše, odporový drát, použitá těsnění, šroubek a vrchní matička, těsnění středového pinu. Co jen si člověk vzpomene. A vlastní atomizér, který je dodáván bez žhavicího systému, tudíž je nutné si jej klasicky namotat dle svého. Nejdřív mrkneme na nějaké rozměry, jinak materiál nerezová ocel a průhledný tubus je z pyrexového laboratorního skla. Délka bez závitu, bez dripu 4,7 téměř 45 mm. Průměr 21,8, 21,9 mm. Průměr tohoto vrchního kroužku kvůli šířce osazení dripu, pokud je někomu libo, 15 mm. A ještě si změříme vnitřek kotelny, 20 mm, hloubka 14,6 mm. Takže to jsou základní míry. Samozřejmě je atomizér vybaven závitem 510 a my si ho ještě povážíme bez dripu, bez náplně. Téměř 63 gramů. Tak. Takže atomizér je dodáván bez žhavicího systému, jak jsem již uvedl, a bez dripu. S tím se musí při výběru počítat. Skládá se z vrchní čepice. No a zde je ten hlavní rozdíl oproti klasické agátě. Dvě díry pro meš, které mají, můžeme ještě jednou překontrolovat, už jsem je sice měřil, 3,5 mm mají tyto otvory, takže pořádný otvor pro umístění meše. Jeden šroubek pro minus pól neboli kostru spirálky, druhý šroubek pro minus pól neboli kostru spirálky při použití meše. Společná prostřední pin je na tuto klasickou matičku. Tento otvor je pro plnění, respektive šroubek na tomto otvoru se vyjme a dá se tudy
plnit atomizér a tento sloupek je další minusový pól pro použití agáty z knoty. Jde použít tento atomizér i místo otvoru na mesh se nasadí knot, zde se navine spirálka a je z toho knoťák. Takže je zde použití jak na mesh, tak na knot. Můžeme rozebrat dál. A už mi tady lítají šroubečky. Takže uvolníme středový kolík, který je možné samozřejmě vyjmout celý. Rozšroubujeme vrchní základnu, nebo odšroubujeme vrchní základnu, pyrexový tubus a spodní základna, ze které jde ještě tento sloupek sundat taky. Vše je osazeno těsněními. Samozřejmě i zde je těsnění centrpinu. Zde kvalitní gumičky, které nám těsní pyrexový tubus. Taktéž. Tak, našroubujeme zpět. A ještě si můžeme ukázat jednu zásadní věc, která má význam a která se malinko odlišuje od ostatních takovýchto atomizérů. Aha. Zde jsem si vytlačil středové těsnění, tak ho natlačíme zpátky. AGTD má možnost regulaci jakous takous přívodu vzduchu ke spirálkám. Čepice je samozřejmě vrtaná s tím, že je vrtaná 4krát, jedna druhá díra proti sobě a jedna druhá díra proti sobě, s tím, že 1/2 otvorů je větší a 2/2 otvorů je menší. Zde je kroužek s vyvrtanými otvory naproti umístění spirálek a jaký otvor si nastavíme oproti přisávacímu otvoru tady, tak nám to bude přisávat. Čepice je těsněná těmito 2 okroužky, tudíž drží velice dobře. A lze případně za provozu takto změnit přisávání vzduchu ke spirálkám. Takže to je vychytávka, kterou má AGA TD navíc. No, takže zbývá něco namotat. Vzhledem k tomu, že předpokládám, že všichni, dejme tomu valná většina, kdo si AGU TD koupí, budou experimentovat s 2 spirálkama, 2 meše a tak dál. Já jsem tedy zvolil tu druhou variantu s
jednou spirálkou a s knoty. 2x3,5 knot, 5x0,2 kantal, 1,5 ohmu. Takže takhle to vypadá, pokud se namotá z knoty. No a vybral jsem si přisávací dírku, otvor pro vzduch, ten menší. A vybral jsem si k tomu kulomet. Takže i na ten knot to jede naprosto v pohodě, boleť mi nejelo taky. No a skutečně je na každém, jakou variantu pro namotání si zvolí. Proto je i tento atomizér už dodávaný nenamotaný, nicméně s příslušenstvím, ze kterého se dá velice slušně namotat. Ať vám AGA TD slouží, já se loučím, mějte se pěkně a někdy u nějakého videa se budu zase těšit. Nashledanou.